Za svoji bohatou uměleckou kariéru byla vším, co si dokážete představit. Nadějnou gymnastkou, úspěšnou zpěvačkou, sexuálním symbolem, chcete-li sex idolem a dokonce i akční hrdinkou. Nakonec jí ale osud připravil úplně jinou cestu. Když vyslovíte její jméno, rozáří se dětské oči kolem vás. A právě dětem totiž Dáda Patrasová zasvětila většinu své kariéry. A dodnes toho nelituje. Dagmar Patrasová se narodila v Praze 27. dubna 1956. Na své dětství vždy vzpomíná s láskou jako na poklidné a plné rodinné pohody. Bylo to dětství, kterému díky rodičům vevodila hudba. Ono se není čemu divit. Tatínek Karel byl významný český harfista, který působil v České filharmonii. K tomu hru na Harfu vyučoval i jako pedagog na státní konzervatoři a na Akademii muzických umění v Praze. A maminka Věra to taky k hudbě neměla moc daleko. Spívala v Českém národním sboru. Po narození dcery Dagmar ale ze sboru odešla, aby se mohla věnovat svým dětem. Hudba se prolínala dětstvím Dagmar Patrasové jako kouzelná nit a pronikla snad do každé její činnosti. Malá Dagmar. Od malička ráda zpívala a díky rodičům se začala ještě učit hrát na klavír. Její velkou láskou byla ale sportovní gymnastika, které se aktivně věnovala od svých čtyř let. To víte, gymnasti musí začít brzo. Údajné cvičení milovala natolik, že se mu věnovala kdekoliv a kdykoliv. Žádné pražské hřiště ani park před jejími cviky nezůstal bezpečí ty různé hvězdy a tak. Jeden čas opravdu stačilo málo a kariéra Dagmar Patrasové by se vydala úplně jiným směrem. Ve svých jedenácti letech se pokusila přejít na sportovní školu do gymnastické třídy. Zkoušky úspěšně splnila, ale právě v ten okamžik zasáhla její maminka a přestupí zakázala. Malou Dagmar to ranilo. Poprvé v životě pocítila zklamání ze snu, který se jí pomalu vzdaloval. A protože se nemohla stát gymnastkou... Rozhodla se být vším, co si jen zamane. A je jen jedno povolání, které vám podobnou svobodu může nabídnout. Ano, je to herectví. Dagmar Patrasová se rozhodla stát herečkou, která dobude ta nejvýznamnější česká divadla. A aby nenechala nic náhodě, začala navštěvovat dramatický kroužek Jiřiny Štajmarové. Ten se jí stal odrazovým můstkem na státní konzervatoř. V té době už byla oblíbenou holčičkou, která se občas objevila v pořadech české televize. Třeba jako komparzistka recitálu samotného barda Valdemara Matušky. Dagmar Patrasová byla dokonalým adeptem na studentku státní konzervatoře. Měla vynikající pohybové nadání. Zvádala tančit, zpívat a dokonce uměla perfektně hrát i na hudební nástroje, jenže... Tentokrát se její rozhodnutí nelíbilo tatínkovi. Naštěstí to ale už bylo v době, kdy Dagmar měla svoji vlastní hlavu. Prostě se sebrala a na přijímací zkoušky šla. Odhodlaně jakoby na zapřenou rodičům. A dodnes vzpomíná na to, jaký to byl zvláštní pocit, když se na chodbě konzervatoře snažila být nenápadná. Její tatínek totiž ten samý den seděl v jiné přijímací komisi, jak jsme říkali, on byl hudebník, která byla jenom pár metrů od dveří, do no, níž měla lehce vystrašená adeptka herectví namířeno. Nakonec ale všechno dobře dopadlo. Dagmar byla na státní konzervatoř v Praze přijata a už během studií budila Dagmar zájem režiséru. Ještě během studií debitovala na filmovém plátně v hudební komedii Pavla Hobla 30 panen a Pythagoras z roku 1973. A během natáčení se seznámila s Jiřím Menslem, který ve filmu hrál profesora Ludolfa a ten v Dagmar Patrasové rozpoznal neobyčejný talent a domluvil jí na vlastní pěst konkurs do divadla Semafor. A angažmá v Semaforu získala téměř okamžitě, jakmile vstoupila do dveří. Jiří Suchý z ní byl nadšený. Sám vzpomíná na to, jak se jejím příchodem celá místnost naplnila energií a v její záři všechno ožilo. A tak se Dagmar Patrasová ještě předtím, než vůbec dostudovala státní konzervatoř, stala členkou kultovního divadla Semafor. Vydržela mu být věrná až do roku 1987, kdy divadlo opustila. Jiří Suchý na Dagmar Patrasovou a její účinkování vzpomínal takhle: Dáda dáda Patrasová, pikantní bytůstka, se proiskřila nejednou hrou Semaforu. Měla jiskru, byla sexy. A tak pánové v ledišti se jí obdivovali. Miroslav Holub, český básník, usoudil, že když přešla ve hře vetešník tanečním krokem s činelami jeviště, bylo v tom ještě víc poezie, než v mnohé knize básní. Lehce trhlá, mírně přidrzlá a někdy tklivě melancholická. A i filmový svět si pomalu začínal všímat půvabné dívky s černýma vlasama a výraznýma očima její role nebyly nějak velké, ale o to výrazněji v nich Dagmar Patrasová dokázala svým půvabem a energií zapůsobit. Objevila se třeba ve filmu Holka na zabití s Dášou Veškrnovou. Můj brácha má prýma bráchu. A v poetické pohádce Karla Kachyni Malá mořská víla. Na přelomu 70. a 80. let pak na Dagmar čekali dvě role, které jí na dobro dostali do podvědomí diváků. Tou první byla oběť málomluvného řidiče kamionu ve smrti stopařek. A traduje se historka, že představitel vraha, polský herec Marek Perepecko, byl z Dagmar Patrasové natolik unešený, že jí ve scéně, kdy jí má zabít, nedokázal pořádně škrtit a pořád se jí omlouval. No a tou druhou rolí, se stala nezapomenutelná a éterická Manuela, která popletla hlavu Josefu Abrahamovi ve snímku Vrchní prchni. A právě scéna s Vanou, která zahrnovala sprchu a mokré oblečení, se dodnes objevuje na nejvyšších psíčkách nejerotičtějších scén českého filmu. Tak dnes je nahoty a erotických náznaků všude spousta, ve filmech, na internetu a tak, ale tehdy... Krásné tělo Dagmar Patrasové v mokrých šatech no to zazářilo a dodnes září. A zrodil se tedy tím nový sex symbol nebo sex idol, chcete-li. A Dagmar Patrasová najednou nebylo, nebyla tou holkou ze semaforu, kterou znalo převážně jenom divadelní publikum. A to víte, do semaforu bylo těžké koupit si lístky. To bylo těžké se tam dostat. To byl svátek, když někdo... Dokázal sehnat vstupenku do semaforu. A lidé si kupovali těch vstupenek pořád více a více za sebou, protože divadlo-semafor milovali. Ale přeci jenom nebyly to miliony diváků. Tolik lidí se do divadla nevejde, i kdyby se hrálo každý den po mnoho let. Film je přeci jenom něco jiného. A najednou se stala ženou, jejíž obrázky a plagáty zdobily nespočet pokojů, dospívajících kluků a tak. A možná, že nejen kluků, že? A v takový okamžik se většinou objeví i nějaký ten zásadnější muž, kterému obrázek na zdi nebude stačit a troufne si získat ten idol sám. V případě Dagmar Patrasové to byl skladatel, dirigent, saxofonista Felix Slováček. Toho Dagmar Patrasová zaujala představení, které hrála v Semaforu. Po jeho skončení za Dagmar Patrasovou přišla její kamarádka s tím, že by se jako jí chtěla říct, že, že se Felixovi líbí a že by s ní chtěl začít chodit. No ale na to si musel ještě chvilku počkat. Na první větší setkání zavzpomínala Dagmar v rozhovoru pro iDnes.cz takhle. Co kdybychom udělali večírek, povídá jednoho dne Zuzana. A tak jsme ho udělali u mě. Obě jsme rády vařili, takže jsme připravili obrovskou tabuli a Zuzana konečně pozvala Felixe. Já ji upozornila na to, že až se všechno sní a vypije, tak si ho taky odvede. Jenomže člověk míní a život mění. Felix přišel pozdě, protože někde hrál a já ho šla ze slušnosti přivítat. A jak tak šel proti mně, cítila jsem, jako bych ho znala od jak živa. Byl mi blízký, jako kdyby byl můj bratr. A později jsme si říkali, že jsme oba měli pocit, jako by do nás uhodil blesk. Láska na první pohled. Felix se vrhl plý ke stolu, chutnal mu a tím si mě získal. Pak se vrhl do mých desek s vážnou hudbou, což mě překvapilo. A pochopila jsem, že tomu rozumím. Nakonec se vrhl na víno, opil se a usnul. U mě na pohovce. Dagmar Patrasová se za Felixe Slováčka provdala v roce 1983. Jen rok předtím, než ji osud rozdal v její herecké kariéře z Brusu nové karty. Tou dobou měla Dagmar na svém kontě i dvě zásadní seriálové role. První byla ďábelská, ale stále sexy princezna Ksenie v seriálu Arabela. A ta druhá se jmenovala Emília Fernandezová. A byla součástí programu Adam 84. Jehož cílem bylo zachránit zemi v populárním seriálu Návštěvníci a oba seriály se dočkali obrovského ohlasu i za hranicemi Československa. Takže se nebylo čemu divit, že zahraniční produkce začínaly projevovat o Dagmar zájem. Jenže všechno bylo jinak. V roce 1984 měla premiéru televizní pohádka Koloběžka první. A režisér Ludvík Ráža ji natočil na motivy slavné pohádky Jana Vericha a do role energické a chytré zdeničky, která všechny přechytračila, obsadil právě paní Dagmar. Aby se ujistil, že pohádka bude opravdu dobrá, písničky nechal napsat Zdeňka Svěráka a Jaroslava Uhlíře. A z pohádky se stal hit, který si všechny děti okamžitě zamilovali. Jen ti dospívající pubertáci koukali na své plagáty nad postelí s určitými rozpaky. <laughs> Chápete? Ale takový už občas život bývá. My si teď společně pohádku, která změnila Dagmar Patrasové kariéru, připomeneme tou ústřední písničkou, jo? Napadla mě během dneška kolo, kolo, koloběžka. Ta by stála za pokus. Polojízda, poloklus. Dospělí to neocení pro ně není. Nemáte však ponětí, co to bude pro děti. To nás těší, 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 že nás těší, těší, těší. těší horko těžko dohoní. Těší stříček s těší tetou, když se přečí díky pletou, tak se na ně Setkáme-li se s překážkou, Ubrzíme to podrážkou. Kdo neumí řídit, dá si ostat hlinitý. Dá si ostat hlinitý. Setkáme-li se s poruchou, dojdeme k cíli porukou. Setkáme-li se s bahnem, okamžitě zahnem. Okamžitě zahnem. Kdo má hlavu těžkou, těžkou, ať to zkusí šťastný se mu rady chce do lání kolem uší komu srdce láskou uší Tak už následovala jedna pohádka za druhou. Všechny děti Dagmar Patrasovou milovali, jako by byly naladěné na její vnitřní energii, kterou dokázala rozdávat na každé dětské akci, které se účastnila. A také přes televizní obrazovku nebo filmové vlátno. A mezi její nejúspěšnější pohádky ale vždy patřily ty, kde vedle hraní přidala i nějakou písničku. A nemůžeme se tady nezmínit o jejím televizním hitu, která, kterým se stala pohádka o princezně, která ráčkovala. <laughs> tak Mar Patrasová byla ve správný čas na správném místě. Byla to doba, kdy dětské publikum potřebovalo svoji hrdinku, která jim porozumí a aspoň na okamžik je dokáže přenést z obyčejného světa do světa pohádek, kouzel a zapamatovatelných melodí. Její kariéra nabrala neskutečné obrátky, zvlášť když si po jednom dětském silvestrovském pořadu pro děti Felix Slováček uvědomil, že by nebylo od věci nahrát s písničkami Dagmar celou desku. A tak roku 1989 spatřila světlo světa nahrávka Pasu, pasu písničky, která se stala pro mnoho následující generací dětí kultovní záležitostí. Deska byla ve své době natolik úspěšná, že písničky z ní hrál i český rozhlas a slyšeli jsme je v obchodech a všude možně. Aby v tom nebyla Dagmar sama, Vymyslela si parťačku. To byla veselá, dětsky roztomilá a hlavně zvědavá parťačka jmenovala se Žížala Julie. A stala se neodmyslitelnou součástí většiny představení. A my se podívejme společně na jednu z nejznámějších a nejhranějších písniček Dády. A ví, víte, co? Ona je vlastně rádu zvládala odehrá Dagmar Patrasová kolem 30 představení měsíčně. A nebylo neobvyklé, aby měla i pět představení za den na pěti různých místech pro děti. A do dnešních dní nahrála na 20 desek a vydávala i svůj časopis s názvem Dáda. A měla několik úspěšných pořadů v televizi. Dagmar Patrasová dala dětem veškerou svoji energii. Nabídky do v mládí vysněných divadel odmítala, Stejně jako filmové role, které nekorespondovaly s jejím novým publikem. A vysoké nasazení si vyžádalo svoji daň. Dagmar Patrasová dlouho trpěla bolestmi krční páteře, nic na ně nepomáhalo, a její stav se pomalu, ale jistě zhoršoval. A nezbývalo nic jiného, než jít na operaci. Všechno vypadalo na do do dobrou cestu k brzkému propuštění z nemocnice. Dva dny po operaci se ale brzo ráno Dagmar ohnula v koupelně, ucítila nepříjemný pocit v krku, který ji okamžitě opuchl. Ještě stihla zavolat lékaře a poté omdlela. Několik minut byla ve stádiu klinické smrti, během které se vznášela nad svým tělem a pozorovala lékaře, kteří se jí snažili zachránit v život. V jednom ze svých rozhovorů se o celém posmrtném zážitku Dagmar Patrasová rozpovídala takhle. A ještě se mi stalo, že jsem měla před sebou takové dva obdélníky jako televize. Jeden tady a jeden tady. No a na tom levém stály moje děti, byly smutné a drželi se. A nějaký mužský hlas pořád monotonně říkal, nesmíš, nesmíš. No a tady mi projíždělo moje dětství a vlastně můj život na té druhé obrazovce. A projela mi tam i scéna, kdy jsem dělala prostné na hudbu Exodus. V té rychlosti to tam běželo. Ale tady ta malá šestiletá holka prostě tancovala doma na koberci, dělala přemety a různé věci. No a byl tam ten exodus, to byla, to byla, kapela. Nakonec všechno dobře dopadlo a Dagmar Patrasová si z nepříjemného zážitku odnesla větší radost ze života kolem sebe. Ale tohle nebyl její poslední nadpřirozený zážitek. Na svém Instagramu zavzpomínala na tragickou smrt svojí maminky. Měsíc před tou nešťastnou událostí se měla divný sen. Šla jsem po břehu Vltavy v čele průvodu tmavě oděných lidí a uprostřed řeky byla kamená loď a na ní maminka v šatech. Ne, ale leda jakých byly z pavučiny. Když jsem se probudila na hodinách, byly 4 hodiny a 52 minut. 12. prosince ve 4.52 ji porazilo auto. A poté mi došlo, že se se mnou loučila. Říká se, že děti vidí věci, které zůstávají dospělým lidem utajené že jejich čistota a otevřená mysl umožňuje fungovat na mnoha rovinách, v nichž otvírají dveře. O nichž my už nemáme ani tušení. A funguje to jenom chvilku, jen do okamžiku, kdy dospějí. Možná, že Dagmar Patrasová má v sobě část téhle energie dodnes. Možná je to dárek od všech dětí, které dokázala za svoji kariéru rozesmát. A vy víte, že mám Dagmar rád, že jo? V posledních letech ale zastínili kariéru Dagmar Patrasové Bulvární novináři, no, novináři, no, někdy je to, no, však víte, jak to chodí. Ti rozpoutali na někdejší královnu dětských srdcí doslova hon. Nebyl týden, kdy se neřešil její vztah k alkoholu nebo milostné avantýry a, a, a vztahy jejího manžela Felixe Slováčka s jednou malířkou. Ale bulvár stranou, i když mnoho na tom samozřejmě byla pravda. Bulvár někdy přehání a tak, ale upřímně trochu problémů s alkoholem a různými eskapádami a taky těch mileneckých vztahů a eskapád a Felixe Slováčka jsme všichni sledovali docela dost. Dagmar Patrasová věnovala většinu své kariéry dětem, které ji za to milovali. A vlastně milují dodnes, protože její pohádky a písničky nestárnou. Naopak, každá nová generace je znovu a znovu objevuje. A opravdu, vtipný texty, chytlavý melodie, a ten pocit dítěte, když zjistí, že tu je jako dospělák, který věří v dětské sny, rozumíte? Který dokáže pokleknout, pokleknout a být na stejné úrovni s rozářeným klukem nebo holkou. A navíc, což je hodně důležitý, navíc má kamarádku mluvící žížalu.